Čau, já jsem Matěj, se dívím, čekaj, já vás vítám u dalšího videa ze hry Euro Truck Simulator 2. A jak vidíte, tak mi to tady napsalo, že byla zjištěna úprava hry, aby jsme se vyhnuli problému s kompatibilitou kvůli změnám v herním světě. Veškeré nedokončené zakázky byly přerušeny bez jakéhokoliv penalizace. Pokud to bylo nutné, tvůj tahač byl přeparkován na bezpečné místo. Což znamená, že jsme asi měli možná rozjet nějakou zakázku, já nevím. A dalo nás to opět do Prahy, si myslím. Nejsem si tím úplně jistý, ale jako další věc, co bych vám chtěl říct, tak hraju s modifikací, nebo modem Skandinávie. Odkaz bude určitě v popisku videa, přidává to tady pár měst, tady Francii a Skandinávii. A nějaký takový ostatní, no ale to by bylo asi všechno na úvod. A já bych se chtěl dneska někam vydat. Doufám, že to nebude do Linců. Výborně. To bychom mohli dát, což mě nepřipomíná. Mohli bychom si dát ještě český korun. Myslím, že už to jde. Čekaj, já nevím, kde to je. Sakra. Nebo to ještě ne. Mně to teda... tady to je, jasně, že to jde. Já nevím, od jakého updateu to přibylo, ale naposledy, co jsme hráli, co jsem se díval, tak bylo asi 1.7.1. Sice nepamatuju si, jakou zakázku jsme vezli, nicméně to teďka není podstatný. Já si vezmu tady tu zakázku ze Škodovky. A pojedeme. No, tak, ať už se to načte. Co hezky. Kdyby by to chtělo, aby jsme byli ve vyšší úrovni, aby jsme si ten táč mohli vylepšit. Kdyby to chtělo ještě... Wow! Sakra! No, takhle hned jsem začínat nechtěl. Ale, tak, já se nic dělám. Ale... chtěl by to nějaký peníze, aby jsme si mohli vylepšit táč. Po případě uvažuju možná, že bych... koupili. Nebo já bych chtěl vyzkoušet Volvo FH, to nový. Teďka co vidíme třeba vpravo. Tady co kolem nás projel, tak to bych chtěl vyzkoušet. A uvažuji, že bych ho pak možná časem i koupil. Protože teďka poslední dobou s ním jezdím a jako myslím, že je možná i lepší jak za Scania. Nevím proč, ale nebo ještě koupit tu novou Scania streamovou. No, to bychom možná mohli vyzkoušet v tomhle díle. Já se schválně kouknu, jestli takový bychom si teďka vzali zakázku. Zakázku bychom měli za 301 tisíc. A tady nějakou rychlou zakázku. No, to se vyplatí jet tu zakázku, co jsme si dali do GPSky. Takže to necháme a když tak v příštím díle. Už se jde. Když tak v příštím díle vyzkoušíme asi Volvo, to nový Volvo FH16. A pak bych chtěl vyzkoušet Scania Streamline. Nebo samozřejmě už jsem s těma táhačima jezdil, ale vy jste to viděli. Taky vím, že to dělal třeba jako Joker testování táčů, ale já bych si chtěl natočit ještě svoje, aby. My jsme pořád neviděli to s tou Scanii, tak aby taky ten díl byl, nebo aby ten let's play byl trošičku jinakší. Teďka, ale mě by zajímalo, kdyby to chtělo, aby ten táhač byl hezčí. Ta Scania je takhle tak s tou nízkou kabinou, se mi moc nelíbí. A vlastně hrajeme to na updateu 1.9.22 a přibylo tady spoustu věcí, to vám snad nebudu ani odříkávat. No jasně, že jo, tak určitě.
Třeba chtěl jsem říct, že se zlepšila umělá inteligence aut, ale jelikož jsem teďka to auto přede mnou prudce zabrzdila, a vůbec nevím proč, tak nevím, jestli to říct, ale píšou tam, že změnili systém umělé inteligence, pak tam přibyly ještě, myslím, nějak vylepšili zvuky táčů. Já nevím, bylo toho strašně moc, každopádně budete mít v popisku odkaz na oficiální stránky, tam si dáte sekci na oficiálních stránkách Eurotrack Simulator 2 update a tam máte všechny informace. Je to v angličtině, ale myslím, že je to tam docela dobře napsaný. A ty, kteří třeba neumí anglicky, tak existuje Google překladač třeba. Takže myslím si, že není problém. Nicméně my už se blížíme ke Škodovce, nevím, jestli je to tady dobrý jezdit 90, když je to povolená jenom 50, aby jsme na to pak nedoplatili. Ale tady myslím, že pokuty nedávají za překročení rychlosti. A ani štven, škoda, že to, ta Škodovka není licencovaná jako normálně. Já tady mám sice moc, ale bylo by lepší, kdyby to bylo licencovaný Škodovka. Jako už od základu hry. Sami ještě by bylo špatný, kdyby licencovali Mercedes. Myslím, že jediný Mercedes není licencovaný. Tak to bych chtěla taky licencovat, ale už by to bylo snad úplně všechno. Včetně značky licencovaný. Ještě pak teda ty firmy, bych chtěla, aby byly licencovaný, nebo aby byly nějaký reální firmy, protože jako mě to s tím modem samozřejmě nevadí, ale rád bych to tam uvítal jako takovou příjemnou změnu. Jako Eurotrack Simulator by u mě získal opět plusové body. U mě jich má hodně plusových bodů, ale takhle by byl ještě víš, ještě bych měl víc. Ale tak přemýšlím, jestli vůbec jako Eurotrack musím, že jsi zhruba na druhém, na třetím místě oblíbenosti mých her. Oni jako ty hry, co mě baví, tak jako nějak nerozlišu. Mně se prostě zdá, že všechny hry, co se mi líbí, tak nějak nerozlišu, jestli se mi líbí víc tato. Prostě je to tak nějak na stejno, co se mi líbí. Ale tak samozřejmě v nějakých dílech bych si chtěl samozřejmě kouknout, prohlídnout, co přibylo s tou novou Skandinávií. Nemáme pro je to strašně moc silný se mám pro je těch. Se skoro až úplně divím, takže já si myslím, že teďka v dalších následujících, nevím, třeba 5 let's playích, by sem jezdil rychlý zakázky, abychom poznali trošku tu mapu. Protože 5% nebo kolik máme, no 5,30%, to není zrovna tolik. Takže bych chtěl mít trošičku víc a taky samozřejmě, nevím. Tak dal bych si pár těch rychlých zakázek. Zase vemte si, když zkusíme dvě ty rychlé zakázky z Scania Streamline a Volvo Evage. Tak máš 16, myslím, že je to tady psaný. Tak to už jsou dvě rychlé zakázky a pak jako třeba do těch, jako těch 5 bych ještě dal. Ale nevím, no. Trošku kam máme plnou, ale člověče, za chvilku budeme muset při těch zakázkách spát a budou trošičku delší ty lety. No, ale ještě teďka se to netýká nás, protože je to 7 hodin a my máme odpočinek asi na 10 nebo 11 nebo na kolik, takže ještě se nás to zatím netýká, ale jestli postoupíme do další úrovně a dáme další rychlou zakázku,
teda rychlou zakázku, dlouhou vzdálenost, pardon, ve zkušenostích, tak to už pak bude stranu, to už pak budeme asi při těch zakázkách i spát a je to takový lepší, když je to další. Když pak se, nevím. Kolik je? Myslel jsem, že sobotu. Sobota po 8. Proč to je tak brzdí? Co kredit tam je jenom pár aut? No, tak zase červená tam stačí. Se na to pachnu. Kam jsme měli další zakaz? Zkazu. Zkazu, no nevím. Dobré, jdeme někam. No možná bychom mohli pak někam na ten... Chtěl jsem říct východ, ale to je blbost. Někam na tu do té Skandinávie. Na tu Skandinávii. Prostě na sever, no. No. Když možná uvažuji, že pak bychom pak měli nějaký ty pak dlouhé zakázky. Třeba zakázka, co teďka mám na profilu, kde nenatáčím, to je třeba 30 hodin jako do Anglie. Tak bych možná rozdělil i na dva díly, to ještě nevím, ale asi jo. A pak taky bych ještě chtěl někdy podívat ty Anglie. Tady je strašně moc věcí, co bych se chtěl podívat, nebo co bych chtěl udělat v těch letspejích, že to je na strašně moc díl. Já doufám, že bude strašně hodně, jako by to neskončí tohle série nějak brzo, nebo předčasně. Chtěl bych, aby byla jako jedna ze sérií... tam je to. Byla jedna ze sérií, s kterou jsme tak nějak začínali, ale aby byla aby na tom na našem kanále pardon, setrvávala jako pořád, by se dalo říct, samozřejmě asi někdy se to bude muset ta série utnout, nevím, ale tak ještě samozřejmě tuhle tu sérii utnout neplánuju, to v žádném případě. Na to mě ta hra až moc baví. Takže to by byla škoda samozřejmě. Ale všechno musí jednou skončit. A jak říkám, ještě to není dohledný dobu. No i když, myslím, že i jako Farmix Matter jsem to takhle se říkal, že s tím nehodlám skončit a za týden jste se dozvěděli, že končí série. Jako občas takhle tak se hodně, hodně rychle rozhodnu. Možná je to občas i zbytečně, když u tohle, u toho Farming Simulatoru, myslím, že to nebylo jako zbytečný. On není to zase tak zábavná hra. A mě to ze začátku bavilo, že to byla nová hra, co bych chtěl zkoušet. Teďka už ji prakticky vůbec nehraju. Naposledy jsem ji hrál snad ve vánočním speciálu. Hodně dlouho, vlastně teďka je květen, je kolikátý, 14. května a hrál jsem to naposledy na Vánoce, no tak jako, no vlastně na Vánoce bylo to ještě díl, já jsem to samozřejmě přetvášel, ale nenatvášel jsem po Vánocích, to jsme to nyní zveřejnili, ale natáčel jsem to, mohlo být tak 3-4 dny před Vánocem na Vánoce, no je to jedno, ale prostě, je to hodně dlouho. Já mám spoustu her, co jsem si tak koupil nebo by je někdo dal a už moc nehrál. Chtěl jsem je třeba jenom vyzkoušet. Kolikrát je u některých her třeba nebylo demo, tak se no a tak. Ale zase. Je jako mám dvě poličky her, ne, si jednu poličku počítačových her.
Poličku ještě, no ne poličku, mám půlku poličky na PlayStation 3 a ještě taky. Vlastně mám na dvě poličky, co kecám, počítačový hry mám na dvě poličky. Vlastně jednu poličku mám s různýma hrama a druhou poličku mám datadisky do sníku. Teďka jako od té doby, co jsem skončil, to bylo vlastně už je tak půl roku nejmí, minimálně, tak mi docela přibylo hodně dodatků. Já uvažuji, že bych občas mohl natočit nějaký seriál. To se neříkám pravidelná seriály a náhodný let's play. Na rodinku, co jsme tam měli, to Donalda nebo jak se jmenoval, tak jsem ještě nesmazal, takže bychom mohli i dál klidně pokračovat. Ale nevím, nevím, no. To bych viděl podle situace, ale nevím, jak to bych to byl stíhat, běží se konec školního roku. Závěrečný test, budeme muset čekat, no ale, to jsem nechal. Ale potom třeba po prázdninách zase na začátku školního roku, nebo možná i na konci, nějaký červen, třeba za nějaké lidi, většinou ve svobodě z práce, je bez randa. Oh, pardon, pardon, to jsem, no 2%, to se nám to teda vyvedlo, mně se to teda vyvedlo. Já tady radši zastavím do ostatního kruhu, nebo někoho ještě nabírám. Červen, takže myslím, že prázdniny začínají. No, poslední den prázdniny, no, poslední den školy, co se rozdá ve třičení, tak myslím, že 27. června. A je ten týden poslední od 23. Možná by tam ten nějaký čas mohl být, mohli byste čekat nějakou, nějakou sérii, no ne sérii, vlastně nějaký to videjko, ale nevím, nic neslibuji. Ale nevím, proč to zase říkám tou Eurotrack, no to je jedno. O něčem, ale to musím, mám to takový nudný. Ale celkově lepší kačejky, kdyby já trošičku asi tam chodil mačka. No, počkej, proč to zase... Aha, to je dobrý stranu. No tak, tato zakázka je opravdu povedená, už 3%. To máme ještě 5 a čtvrt hodiny před sebou. Tak proč to čekají, když to nic nejde? No, to je jedno. My tu čekat nebudeme. My trošku pospícháme. Já jsem si chtěl koukat na historii postupu, jak jsme na tom... No, tak to asi nepostoupíme ještě v tomhle dílu do další úrovně. Pak hlavně ne s těmi 3% poškození. Se mi to opravdu vyvedlo. Hodně se mi to vyvedlo. Trošičku jsem to pokazil. No, to je jedno. No, není to jedno. Nedá se nic dělat. Taky bych nemusel tak rychle možná. A teďka to zase ještě odřu svodidla. Tak ne, odřu. Tak dobrý. Jednu. No. Já to odhaduju tak na takovou půl hodinku. Půl hodinka by to možná i být mohla. Let's play. O, to tady docela utíká. Nebo aspoň, co jsem teďka jezdil poslední dobou, tak jako ty dlouhé vzdálenosti, když tam není ta GPSka, tak to celkem utíká. Ale ono i myslím si s tou, nebo jako s touhle s tou navigací,
ne s palubní, ale s touhletou, co to je, jak se to jmenuje, kde to je root advisor, no tak s tím, prostě já to, a to jsem nechtěl, prostě s touhletou navigací, mi to přišlo, když jsem ještě neměl palubní navigaci v těch táčích, tak mi to přišlo, že to utíká pomalejš, ale nevím, no možná to bylo taky tím, že jsem měl slabší táč. Hej, cože? To mi už je skoro jako já? Já víš, že je to docela nebezpečný, jako jo? Jako, neznamená, že tohle z toho občas udělám já, že to musí dělat i ostatní. A nechápu, jako jestli chtěl předjet mě, proč se zařazoval za mě, když to nic nejelo. Ale tak jako, dobrý, dobrý. Nebudu ho pomlouvat. Není to slušný, ani hezký. Vezmeme předjetní. No, počkat, ten kombine. No, asi nic ne... Oh, Ježiši Kriste, proč jak blbec se tady dívám na nějaký blbý kombajny? No to bude drahý zase, já už to vidím. Tady zase se vleju jak nějaký šátek ve větru. To je fakt hrozný. Ještě, že nejelo nic v protisměru, protože to bych ještě někoho nabůral v protisměru a bylo by to úplný fiasko. Počkat, jsme už v Německu nebo ne? Jsme? Už docela toho. Vlastně jsme jeli okolo Drážďan, pane bože. Jsem docela všímavý. Všimnul jsem si toho hodně brzo. No ano, tak stává se. Takže, ale trošičku mě udivuje, že nejde nic v protisměru. Kolikrát jede jedno auto za druhým, že člověk nemůže předjet. A tady nic nejde. Tak nevím, no. Ale mohlo by pršet, teďka ve skutečnosti taky prší. Nebo pršelo, byla taková menší pouška. Tak by taky mohlo pršet. Nevím, jestli prší, se kouknu. No, ještě trošičku slabou lince mrholí, ale ještě tak před takovýma 10-15 minutama. Prostě nějak na začátku ještě pršelo celkem jako slušně. Nevím, jestli jste to slyšeli, ale jsme jako počítač mám hned u okna, tedy možná teoreticky byste to i slyšet mohli, ale nevím, no. Ale to pak uvidím, až to budu upravovat, to video. Tak uvidím, jestli jste to tam slyšeli. A, hele, konečně taky nějaký auta. No, z tam pruhu jedou. Po dlouhý době taky. No, kamion. Kdybychom možná mohli předjet. Možná. A no, proti směru taky už jezdí auta. Tak nevím, co to bylo. Co asi momentálně si všichni dávali kávičku na benzínce. No. No, co tady je nějaký světelná křižovatka? No, tady asi světelná křižovatka nebude. Tady je normální křižovatka, ještě že nikdo neodbočuje. My jsme si taky mohli hezky zastavit. Ale už ho dojíždíme. Tak teďka předjedeme přes tu plnou čáru. To je prostě nejvíc podle zákona. No já čekám jenom, kdy zacvakají ty peníze a dostaneme pokutu. A nevím ani kolik je jízda v protisměru. To tak často nedostávám jako za rychlost a za nabourání automobilu. To se mi vůbec nedostávám za spánek, občas za jízdu na červenou dostanu a taky nedostávám ještě... ještě co tam je? Ještě je tam nerozsvícený světla. Myslím, že tam jsou, tak to nedostávám vůbec, jelikož já pořád svítím. Takže...
To je taková pokuta pro mě, která by tam ani nemusela být. Svítím non-stop prakticky. A přes dvojitou. Ještě lepší. A musíme využít rychlosti, dokud to jede. Wow! Tak to jsem nečekal, že takhle bude brzdit. To je docela podraz. No. 3 hodinky, to je docela hezký čas. A teď si kouknu, jak dlouho už je let's play. Wow. Já zase nevím, že nebudu 25 minut. No, jak jsem to odhadoval, tak jsem něco okolo těch 30, 35 minutek. Ale řekl bych, že ta zakázka se pojede jako deal, no. Ale tak asi. Já jako absolutně jsem nevěděl, jak tenhle jsem profil, když jsem to dal, když jsem se rozhodl, že budu natáčet, jako teďka, dneska, tak jsem vůbec nevěděl, že si, jako už jsme v 6. úrovni, já jsem si myslel, že mnohem méně těch let's playů nebylo tolik, že bylo 13, 14, možná méně, já si teďka nejsem ten jistý, ale nebylo jich zase tolik, no ale tak. Evidentně. Já vlastně vůbec od té doby, co byl uploadnutý poslední let's play, tak jsem vůbec, ale vůbec jsem ten profil nehrál. A taky mě ještě napadá, že bychom si možná mohli že bych si možná mohl založit i profil World of Track tady na let's play. Na normální profil samozřejmě World of Track účet mám, ale tady ho nemám a uvažoval jsem o tom, že bych ho i zřídil, založil. Zase na to možná bychom se na to mohli kouknout ještě teďka. Když těžko říct, nevím, já to možná udělám bez záznamu. Nebo že bych udělal nějaký tutoriál, jak se založit profil World of Track. Já nevím, no, uvidíme, ale... No, prostě uvidíme. Myslím, že už jsem to nějak zkoušel a snad... Zaplatil se, už jsem se provedl, ne, už jsem se lekl, co jsme to zase provedli. Ale... Já už jsem zkoušel snad zakládat profil na World of Track vlčák.cz. A snad už to bylo obsazení. Já nevím, no, ale uvidíme. Možná už tam zase nemusíme vymyslet, tak bych vymyslel něco jiného. Ale tak samozřejmě spoustu dalších přezdívek a možností. Ale uvidíme. Vlastně World of Track jako moc jako nepřinese výhody, no, že asi má rád svůj vlastní obrázek, mám vybrat si SPZ-ku. No tak nevím, může to občas nahrát nějaký fotky. Jako, proč ne? Možná ne. Uvidíme. Ale každopádně ten tutoriál by mohl být si nejspíš, pokud bych nějaký natáčel, což si myslím, že bych možná i mohl, tak bych ho dal v neděli. No prostě určitě by to nebylo dneska ani zítra. Takže to je středa, čtvrtek, pátek. No, nevím, prostě někdy buď v pátek nebo o víkendu byste mohli čekat tutoriál. No, nevím, uvidíme. Nechte se překvapit, já ještě sám nevím, takže to bude překvapení pro mě prostě. Když mi rupne v bedně, tak prostě ho když tak natočím. Ale jak vidím, tak už se ještě zakázka chýlí ke konci. No. Tak. A už tady vlastně to pásu. Mohlo by teďka by přijde, že ty mraky jsou takový nějaký, že by mohlo být pršet. Jo, tak jsem to udělal správně.
Jo, jdeme do klasu. Čekaj, já to asi čtu možná ten název špatně. Anglicky do hradu. To je jedno. Nebudeme to dál nějak moc rozvádět. Chtěl jsem, aby pršelo, tak prší, možná mohlo začít pršet trošičku dřív. Ale tak jako začalo pršet, to je podstatné. Sice na konci, ale tak to nevím. Akorát jsme čili. No. Kam vezme to někam? Nějaký firmy nebo to vezme do... Počkat. Já si nejsem jistý, ale jestli BCP, nebo jak se to čte, to je podle mě jako firma chemic, jako která, dalo by se říct, podniká s chemikaliemi, a zase tam potřebují autodíly. No, nebudu to řešit, je to celkem. Tak a nebrzdit. Wow! Sakra, ten jede hodně pomalu. No, teďka do kopce vyhraje. Nebo při nás předje, je jasný. My máme strašně slabý motor. Si schválně kouknu, co máme. Diagnostika. Výkon motoru. To moc není. To moc není. A co se nám odemklo? Nová vylepšení, odemklo se to. No samý blbosti, ale motor se neodemkne. Už jsem se na to díval, myslím, a to bylo snad až od 8 nebo 12 úrovní, strašně moc. Po té 8 by to bylo takový příjemný, no a po té 12 tam si pak odemkne celkem hodně vylepšení. To už myslím, že je i ta největší kabina. Co tam je? Já nevím, ale je tam toho spousty. Každopádně. Hodně toho je hodně. No, by to je trošičku. Já bych proti tomu byl. Minut 35 sekund. Čistý čas videa, co tady mám na stopkách. Možná to trošičku víc, nevím. A tak ono s intrem to bude, a outrem to bude určitě trošku víc. Takže to je jenom čistý čas videa, no, 33 minut teďka. No, jasně, to je, proč do nás naboural? Jako, jsi se měl trošičku do druhého kruhu, ale tak toho neomlouvá, že do nás naboural. Musí dávat bacha. Já jsem jako nebezpečný řidič. Aha. Ale brzdí to celkem rychle, ta skála. No, třeba to není. Jako. To se tak vyškuje, teďka ten pes. Jsem mi to moc něco prostě nelíbí. Nebo sex s tou nízkou kabinou. Tak schválně za jak dlouho nabourám. Je to? Bude za hodně brzo. To nebude za moc dlouho. Ale jak vidíte, mám jsem nabourám. Takže nebyl jsem daleko od pravdy. A teď se netrefím do toho vjezdu, nebo nabourám, nabourám. Ne, nabourám, dobře. Tak tam byl nějaký auto. No, bylo tam no. Juj, do čeho jsem to zase najel? No, já už radši nic zkoušet nebudu. No, to dopadne ještě blbě. No. Ještě se podíváme do opravny, rovnou to opravíme, vyspíme se tam, koukneme se na ty nové vylepšení. Tak něco koupíme, pokud tam něco bude, ale já si myslím, že tam nic nebude.
bude uspokojivý nebo dobrá práce. Staneme. Jsem na zaparkoval celkem pěkně. Jako tím návěsem, no a tak ale ten táč ten snad nikomu nevadí, že není úplně tam, kde by měl být. Co to je? Tak a do třetice všeho dobrého i zlého. Dobrý. Dobrá práce. O, my jsme v 7. úrovni, tak to jsem teda vůbec nečekal. Tak ale super. Samozřejmě si dáme dlouhou vzdálenost. Už máme všechny ADR licence. Koukneme se nějakou tu novou zakázečku, potom až se vyspíme, ale to už asi necháme až na další díl. To dáme asi tu rychlou zakázku. Jelikož jsem chtěl vyzkoušet to volvíčko a pak skány. Pojedeme doleva. Ať prozkoumáme víc město. Tím pádem i mapu. No. A já kdybych tady nejezdil takhle tak... Takhle tak nebezpečně, tak bychom neměli snad ani takový poškození a ty 8. úrovně bychom byli mnohem dál. A jak se zatím tady na křižovatce koukneme. Co máme za nový vylepšení? No to je fakt super, no kola, výborně, kola a nějaký střešní nosník. Ale pak by to chtěl si vylepšit ten tahač nebo koupit možná nový, rozšířit. No spíš takhle rozšířit garáž, to nás to nechat ve firmě a koupit si třeba jiný tahač po rozšíření garáže a pak najmout řidiče, aby jsme začali podnikat. Nebo podnikat, no. Bylo takový podnikání, jako když nejdřív bych splatil ten dluh, co mám. Schválně kouknu do banky, kolik jsme skočili. Jo, aha, 2,5 milionu, tak to ještě milion musíme jako našetřit. To nám asi ten milion neodpustí. Tak, nejdřív se opravíme. Pod vylepšení. Kabino, od 8. i příští budeme mít příští. Úroveň budeme moc mít lepší kabinu, super. Od 8. úrovně, no, tak tady koukám, 2 nový motory, máme lepší převodovku. To je až od 12. interiér. To je až od 10. jej. 9. Mám pryč. No, tak tady to máme asi všechno, potvrdíme změny. Ale pomno zatím necháme. Tak. Se vyspíme. Juj! Ježíš, když jsme to měli opravený. Já s tím jedu jak s buldozerem. Se pak nemám čemu divit, že... Je to pak rozbitý, tohle. Rozpíme ještě jednou, ať máme den. No si nerad. Nebo ne nerad, ale lepší je to ve dne. Protože to člověk i víc vidí. Koupneme si na tu rychlou zakázku. Čekám, už rychlou dáme spíš na rychlou nákladu. No, asi se vyplatí jet svým táčem. Za 464. No, vyplatí no. No tak to určitě si dáme ještě aspoň svoji zakázku. A nebo tady se skromně streamline. To je, jako já nevím, no, jestli do Rakouska. Ale mohli bychom možná jet do Štrasburku. Ale jo, vezmeme to. Sice je to o 100 000 míň, no, o necelých 100 000 míň. Ale tak aspoň prosím máme novou mapu a zkusíme si tu skány streamline. No, si myslím, že jsem to aspoň ta lepší interiér, když už. Víš, to je hrozný zvuk.
No, nic moc teda. Popravdě řečeno, ta Skánie se mi jako hlavně ta streamline. Tak ale, jak už asi vidíte, nebo jak už jsem říkal, tak abych to pro tenhle stejný díl tady ukončil v Linci. A v příštím díle pojedeme do Štrasburku, pojedeme s kontaminovaným materiálem. To bude ještě zajímavý, já doufám, že ten náklad nikde nevyklopíme, aby pak na nás nepřišli ochránci přírody. Ale no nic, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, ohodnoťte lajkem a pokud chcete být informální o dalších videích, dejte odběr, nebo subscribe a já se vás těším u dalšího videí. Čau.